get some tequila. Takže posledně vás vítám do videa a dneska tady máme aktualizace. Ano, já to natáčím sice ve středu, ale už je nějakých 10 hodin, takže netuším, jestli to stihnu všechno jakoby sestříhat a tak. Hlavně vyrendrovat, ten střih asi jako nebude zase takový problém, netuším. Ale nevím, zkusím to vydat ještě dneska, aby to mělo nějaký smysl, jakož zítra zase jedu pryč, takže mám to nějaký, ačkoliv prázdniny nemám, jakoby normálně nějaký prostě plný nebo naplánovaný, tak jako tady ten rok je to docela takový drsný, no, jako musím říct, že jsem byla doma, za tu dobu, za celý prázdniny jsem byla doma fakt jakoby jenom pár dnů. Asi jakoby já mezi ty prázdniny mám trošičku prodloužený, protože poslední týden ve škole já jsem vlastně jakoby do školy absolutně nechodila skoro. Takže asi takhle, no. Takže to mám takový prodloužený. A to jsem byla doma, to jsem nikdy nebyla, takže jsem si užívala takový to volno. Ale v tuhle chvíli to je prostě fakt, že to mám takový naplánovaný. Nicméně příští týden jsem jakoby jdu na, jakoby fakt, jakoby vlastně video, asi dám nějaký counter. Hej, halo. Dobře. Tak jdu na brigádu. S tím, že netuším, jakoby, hej, já se plesknu za každý slovo tohoto typu. Fakt si plesknu. Tak jednoduše budu mít brigádu, ale chtěla bych stíhat natáčet. Doufám, že jste slyšeli maminýho přítele. Miluju, když kouká na nějaký sporty na televize nebo tak, pohodě. Tak, dáme si lektvar. Lokni to do sebe. Pojď. Nevím, jak ty aktualizace upřímně budou dlouhý. Oh shit. Ale, dobře. Labyrint, ne, proč jsem tam dělala slovo labyrint? Ne. To se mi absolutně nelíbí. Tak. Jí. Můžu si vzít koně, protože se mi nechce úplně chodit pěšky. Tak, ani jsem se neměnila koně nic, prostě jsem se jenom přihlásila a hned jsem šla točit. Dobře, takže musíme pěšky. Ach jo, tak vydrž. Počkej, nepsalo to tam, že to chce startra. Že ne? Nebo, dobrý, snad ne, já jsem to totiž nestihla přečíst. Nebo nestihla jsem to prostě odklikla. A přesto se nedá, jasný. To je zvláštní. A tady ten kůň je prostě tak strašně nenápadný. To je ten tam tak... I takhle, já se musím dostat ke vchodu asi logicky, co, Natko? Aha, já jsem říká, že tady to bude... průchozí? Ne, to mi to neříkalo, ale... dobrý, jako v klidu vám můžu říct, že na bludiště jsem absolutně neschopna, takže to bude opravdu nadlouho a absolutně nevím, jestli jdu jako správně, nebo tak. A já jenom doufám, že u toho nestrávím třeba jako 20 minut, jenom s tím, že nebudu schopná projít k tomu. Ne, že by to k tomu tak vypadalo, takže já myslím, že se odmlčím a prostě když tak to zrychlím, protože právě jsem došla... Concord? A právě jsem došla nakonec, hustý! Ha. To je Concord? Uzi! Uzi squared. Oh, nevystrašenej, potřem. Pojď ven! Mankatej, Concord. Tohle je strašně creepy. Proč po každý prostě přijde tady ten týpek s maskou? To je strašně neskutečně divný a bojím se toho. Nevím, jestli jsem jediná, ale je to takový, já nevím, nepříjemný, takový čudný, takový divný. Uši, jdem dovnitř. Už chápu, proč na mě předělávali ten cirkus, protože prostě tady měli naplánovaný questy, tak proč je tamhle klec, který jsem si všimla jako i hned? Proč toho koně přendali tam, chudá kůň? Ty šmejde! Co to s ním děláš? Badass, normálně, pojďte. Wow, líbí se mi ty grimasy, je to hustý. Fakt je to hustý. No, tak pojď. Concord! Ty jsi zlej. Má tak, on má každý oko jiný. Oh. To mi připomíná American Horror Story Coven, co jsem teďko nedávno dokoukala. Nevím, co mi přeplo, jako já jsem se toho vždycky bála, ale mi přeplo a pustila jsem si ten coven a jako nebylo to zase tak strašný, no nevím, no.
Hoří to. A nás převedu do jiný dimenze, nebo co to? WTF? To... Zlatý kůň? Prosím? Já říkala, že je divnej, že je nějaký nenápadnej. Proč jsem zlatý kůň? Fakt, myslím to... Dobře, budeme zlatým koněm, je to sranda. A my jsou strašně pomalí. Ha, to bude slalom, ano. Hihihi. To je hustý, ale prostě... Bude nás převed úplně do jiný dimenze, to je jak Brno, ty kráso, to je prostě... To byl špatný čoknutko. tak... Hup. To je strašně... Jak... Já si nemůžu pomoct, to je jak kdyby si někdo dal drogu a prostě pak by z toho vzniklo tohle. Zlatý kůň, koho to napadlo? Tohle je strašně šílený, ale neskutečně. Cože, pidi hrát, cože? Skoč. Teď se mi to hezky laglo úplně krásně. Takže to nebylo vidět na tom. To ne. Dobrý, tak. Tohle je strašně... Skoč! Přesně takhle skáče natka, kdybyste se ptali. Ne, rozice, zlatíčko. Zlatko. Ne, fuj, já jsem se toho lekla, jak to vystřelilo. Jenom natka se může... Oh shit. Jenom natka se může leknout, prostě useska. Ba ne, myslím si, že bych... A že asi možná... moc si věřím, asi jsem jedinu. Dobrý. Já pořád nevím, jestli mám ban. Už nemám bančet. Aha, já jsem pořád myslela, že mám... Cože? Jakože halo? Prosím. To připomíná strašně míček z toho historie, jestli nemůžu pomoct, ale... Halo, počkej. Ne, nějaký krásný. Tak, ne, takhle. Ne. No už nula. Oh, to bylo hustý. Hop. A konec asi. A jsme pryč z té dimenze. Jakože, halo? Myslím, že tady ta holka taky možná jede ten race. Ale přál jsem ten zlatý kůň. Zlatý oči. Ty odlesky? Jakože, halo? Ty lebový. I love it. Myslím, že jako hodně lidí si tohle asi fotí. Ale já moc jako takový magor na fotky fakt nejsem, takže úplně tohle ode mě nečekejte. Ale když už ho tady máme, tak se na něho podíváme takhle aspoň krásně. To je hustý. Jako asi normálně bych si to nekoupila, jo, ale je to hustý. Líbí se mi to. Takhle proto, proč ne? Jej! Wow, to bylo nějaký červený, jasně. Čtvereček. Tak, co jsem koukala, tak Rogis tyhle aktualizace stihnul za 13 minut. Já jsem to neviděla, ale nevím, jestli to sestříhal, anebo jestli byly fakt jakoby takhle krátký. Ne, zase kpi, to je úplně... Já se tam portnu. To je chytrý nápad. To je velmi chytrý nápad. A asi se vám ozvu, až budu u toho možná. Tak. Opravdu jsem tak dementní, že jsem šla za pi místo toho, abych šla do kruhu. Ne, že bych tady třeba třikrát spadla, jo, do té zahrady, do té bažiny. Jo, v pohodě, Natko, přesně, takhle se hraje Star Stable, věř mi. Tak, dobrý, konečně už jsem na správném místě. Wow, pokrok. Tak, tady se promluvíme zase s Evergreen. To je hrozně taková zvláštní postava, ale zároveň se mi líbí, taková prostě jiná. Mě hrozně irituje, jak pořád Fuj, já jsem se lekla. Jak pořád Linda a ostatní jsou rejdři, cože? Oh shit, moment. Já si přečtu, co on po nás chce. About Pandorias, dobře. Chce o Pandory něco. Dobře, tak tuhle. Dala jsem to na poprvý. Absolutně nechápu, jak jsem to jako trefila, ale jinak pohodě. Dobrý. Že je dobrý. Zvládli jsme to. Tak, teď
prostě zase to. Protože ta Linda prostě oproti těm ostatním, tak jsou hrozně takový jako pixelovatý. Takový nějaký. Tak, prosím, ať nemusíme do toho. Jo, aha, to je všechno. Moment. Nebo, jako... Nebo něco mi uniklo? Já jenom doufám, že mi nic neuniklo, že... To je všechno. Doufám. Uniklo mi něco. Nevypadá, že by mělo něco uniknout. Ale že tam nebylo to be continue, jakože nebudou pokračovat questy. Ne, dělám si srandu. No, dobrý, nic jiného tady teda dál nemám. A tohle byly teda další příběhové questy. Já se přesunu takhle krásně sem. Tak. Tak jo, tak tohle byly teda další příběhové... Tak tohle byly tedy další příběhové questy. Doufám, že to vydám včas, proto to bylo takový jakoby urychlený a tak, možná ani nevím, jak na tom budou střihy, no to se všechno uvidí. Doufám, že se vám tohleto video líbilo, omlouvám se, že to nebylo prostě hned dřív, říkám, nebyla jsem doma a teď zase do neděle nebudu, takže netuším, jak to bude s videem, a za co se omlouvám. Doufám, že si užíváte prázdniny, já se tady s vámi rozloučím a zatím, čus! Soul.